Love level. Like Musiba. Tady jsou, tady jsou. Celý tým před náma, přímo před Vidíme, náma. já vidím, vidíme, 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 vidíme. Nabíhají se má ten kopeček, viď? Nebe, nebe. Jeden knock. Good job. Rád jim dá házem. Já umřu. Ne, ne, ne. U mě je jeden. Pičo. Nice! Let's go. Jsi hovado. Flank. 39 sekund. Flank! Dám si hnedka medkit. Jo, jo.